Dobrý den, moje jméno je Jaroslav Švamberk a chci vám představit koncept Naše Špajska, který jsme vytvořili pro spolupráci s malými obcemi na venkově. Naše prodejna hlavní je v Hořicích pod Krkonoší a krom toho máme 3 další prodejny Naše Špajska po republice. Momentálně jsme v obci Babice v okrese Hradec Králové, v prodejně, která má necelých 50 metrů čtverečních prodejní plochy. Všechny 3 prodejny Naše Špajska fungují v režimu 24/7. A to znamená, že krom přibližně 2 hodin denně, kdy je tady paní prodavačka, tak jsou k dispozici pro ostatní obyvatele naprosto bezobslužně. Potřebujete ke vstupu aplikaci do kapsy od ČSOB anebo čipovou kartu. Čipová karta má výhodu pro občany, kteří nemají chytrý telefon a dokonce třeba ani bankovní účet, můžou si složit peníze a tou čipovou kartou se nejen dostanou do prodejny, kdy se ověří jejich věk a identita, ale zároveň tím na pokladně můžou platit. Výhodou bezobslužných prodejen je ta, že přestože tu prodavačka je jenom pár hodin, na vesnicích to třeba bývá 10 hodin, 20 hodin týdně, tak týden má 168 hodin, takže přidáváme několikanásobné množství času, kdy si zákazník může přijít nakoupit. To pomáhá k dlouhodobé udržitelnosti tohoto konceptu. Myšlenka konceptu Naší Špajsky je založená na spolupráci s obcemi, přímo s tou konkrétní obcí, kdy my dodáváme naše technologické know-how, staráme se o provoz té prodejny ve smyslu zásobování, dodáme veškeré zboží a staráme se i o to, aby ty technologie všechny fungovaly. Obec nám vidí do karet, vidí do tržby, vidí do marží a ta spolupráce je na velmi blízké a férové úrovni. A více vám o tom poví paní starostka. Dobrý den, jmenuji se Renata Menoušek-Stejskalová, jsem starostkou obce Babice. Dneska jsme se tady sešli, abychom představili náš projekt Špajska, kterým jsme ve spolupráci s panem Švamberkem zabezpečili v naší obci obchod. V únoru letošního roku nám tady místní podnikatel skončil provoz prodejny a zastupitelstvo chtělo zabezpečit našim občanům možnost nákupu základních potravin, tak vymýšlelo, jak to udělat. Když jsme pátrali po okolí, jak náš obchod řešit, potkali jsme projekt Naše Špajska, který pan Švamberk otevřel ve spolupráci s obcí Boháňka, která je kousek od Hořic. Musím říct, že to byla láska na první pohled. Projekt se nám moc líbil a zastupitelé se spolu s námi pro projekt nadchli, takže jsme si odsouhlasili realizaci. Jistě vás bude zajímat, jak naše spolupráce funguje. Obec zajišťuje energie a zaměstnance, pan Švamberk, respektive společnost Švamberk Invest, zajišťuje zboží a chod technologií. V tuto chvíli obchod v obci funguje půl roku. Za tu dobu jsme si ověřili, že naše volba byla správná a celý projekt dává smysl. Ukazují to čísla nejen ekonomicky, ale hlavně jsou spokojení občané. Pokud jste v takovém obchodu 24/7 ještě nebyli, tak vám popíšu, jak to funguje. Pro vstup potřebujete buď aplikaci v chytrém telefonu nebo čipovou kartu, pípnete na vstupní čtečce, odemknou se vám dveře. Vyjdete dovnitř, vezmete si košíček a normálně nakupujete. Přijdete k pokladně a tam opět musíte prokázat, že vám už bylo 18 let, takže se přihlásíte na pokladnu, ta se odemkne a normálně si nákup namarkujete na bezobslužné pokladně. Po nákupu zaplatíte buď čipovou kartou, pokud na ní máte kredit, anebo klasicky bankovní kartou. Při odchodu si můžete zvolit, že se vám vytiskne paragon. Na paragonu je QR kód, kterým si můžete pípnout na čtečku a odcházíte, nebo můžete odejít pomocí aplikace v mobilním telefonu, anebo opět čipovou kartou. Pokladna je vybavena AI, takže pomáhá s rozpoznáním ovoce a zeleniny a momentálně chystáme rozpoznávání pečiva. Učíme to. Jako potraviny Švamberk jsme členy ESO Marketu a naše špajsky jsou také v této síti, takže pro obyvatele to má tu výhodu, že se v každých 14 dnů dočkají nové letákové akce. Takže jako tady ta cena je spíš nižší, než by se očekávalo, protože je stejně vysoká jako v tom velkém městě, kde konkurujeme supermarketům. Na prodejně je více než 1350 položek aktivních, které jsou skladem momentálně a to je dostatečně široký sortiment pro to, aby si tu nakoupil člověk v podstatě všechno od rohlíku přes cigarety až třeba po nabíječku na mobil.
Takže pro místní je to dobrá služba, protože nemusí nikam do města. A pokud byste náhodou něco chtěli jiného, co tu nemáme, tak ve spolupráci s paní prodavačkou, ta nám to nahlásí, my objednáme. Každá ta naše špajska má ten sortiment maličko jinačí, právě proto, jak si obyvatelé té konkrétní obce řekli. Častý dotaz je na krádeže, jak to funguje, když tady vlastně 22 hodin denně nikdo není. A máme s tím pozitivní zkušenost, kdy ty technologie zajišťují, že ti lidé jsou opatrní. Oni vstupují na bankovní identitu, pak je tady spousta kamer, které vyhodnocují ten pohyb. Pokladna je vybavena AI, která počítá položky a podobné věci. Takže těch incidentů bylo opravdu velmi, velmi málo, téměř limitně k nule. A když jsme dělali první inventuru asi po 2 měsících, tak scházely 4 igelitové tašky, které chápu, že prostě člověk zapomněl zaplatit. A co děti do 18 let, které nemají bankovní identitu? Mají 2 možnosti. Buď se mohou přijít v těch 2 hodinách, kdy tady je paní prodavačka, proto je tu od 6 do 8, než jedou do školy, aby si nakoupili svačinu. Druhá varianta pak je, že mají čipovou kartu od rodičů, kdy rodiče podepisují prohlášení, že ručí za to, co si to dítě koupí, a tím pádem mají za to odpovědnost. Do budoucna bychom rádi těch našich špajzek více. Obce se na nás obracejí sami, takže plánujeme v příštím roce přibližně 5 nových špajzek, nebo nových našich špajzek odevřít. 3 naše špajzky, které dneska fungují, tak jsou důkazem toho, že to může fungovat. Ta nejdelší vlastně funguje téměř rok. A když jsme se bavili o té ekonomice s panem starostou a nabízeli jsme možnost rozšíření o nákup digitálních cenovek, tak do toho šel a někdy od března bude tato prodejna vybavena i digitálními cenovkami. Pokud v létě pojedete někde na kole a uvidíte logo naše špajska, vaše jistota, tak víte, že se můžete zastavit, opláchnout se, uvařit si jídlo, sednout si venku a v klidu si něco sníst, napít se, vyzkoušet si ten náš systém. Děkuji za pozornost, krásné dny.